Nazdá, kluci, holky, mám zase geografii a ekologii. Tady vidíte konec silnice, jo. Tady to normálně spadlo. Tady je konec silnice, jo. Tak jo. Tady to eroze té vody, která se řítí z svahu, když tady prší, jo. A díky tomu, že tam není les, jo, tak to nezadržuje tu vodu a normálně to podmívá dokonce i silnice a někteří ty příbytky, lidi jsou potom nucený to podpírat, jo, takže jak vidíte, jak je důležitý se bránit tomu zneužití lesů, že tohle to jsou důsledky toho vykácení lesů a vysušení ty půdy, že jo, a erozí, takže to voda není zadržovaná. Slunčka hezky teče do moře. A vsakuje se tady, že jo, ale nahoře prostě se řítí, že jo, takže to máme. Je to jasný, jo. Musí se myslet dlouhodobě, jo. Musí se myslet dlouhodobě a když lidi myslí jenom na zisk, jo, jak prodají ty stromy, jak je podříznou a jak je normálně na trh dodají, udělají z nich nábytek a papír a krabice, všechno možný, no tak nikde to takhle skončí, že potom nemají ty lidi kde bydlet, jo? Protože jim ta voda odnese příbytky, protože jim nezadržuje les. Jenomže je to rozdělený tak na tom světě, že účinky nejsou vidět hned a na těch samých lidech. Jo? Že ty lidi, co mají prachy a co řídějí ten obchod, vykácejí ty lesy v Amazonce a tak dále, samozřejmě mají tolik peněz, že jsou někde ve svých vilách stranou. Jo? A nemusí se obávat toho, že by ty základy toho jejich domu jako odnesla voda. Takže to jsou potom ty chudší lidi, kteří jako na to doplatějí vždycky. Jo. Takže pozor na to, vždycky přemýšlejte, když kupujete něco, jestli tam není zbytečně moc dřeva, nebo jestli tam není zbytečně moc papíru, který by se nechal ušetřit, kdyby se ty obaly recyklovaly. Tady to samý. To jsou poslední strouhy, jakoby, které se vytvoří, když voda sjede z těch svahů, které jsou tady skalnatý samy a jsou tam jenom maximálně suchý keře, žádný stromy, takže to nezadrží vodu, není tam humus. Jo. Tady to slítne do moře. Výzkumník, to je výzkumník. To je výzkumník, ten je malej, ale hbitej. Všude se dostane, lehkej, malá spotřeba. To je vyloženě takzvaný hákoranský výzkumník. Bytost psího typu, která je dávána všem navigátorům hákoranské civilizace na cesty, protože je velmi ekologický, potřebuje málo energie a...